Dobrý den, vítám vás u sledování produktového videa zaměřeného na značku Bosch. Na dnešním videu se budeme bavit o vestavné kompaktní kombinované parní troubě od značky Bosch a konkrétně je to model s označením CSG 656 BS2. Jak si můžete všimnout na první pohled, tak trouba je menších rozměrů. Jedná se o takzvaně kompaktní spotřebič. Uvnitř má trouba pouze 3 úrovně napečení a co se týče venkovních rozměrů, tak trouba je vysoká pouhých 45 cm oproti klasické pečicí troubě, která je vysoká standardních 60 cm. A co se týče vnitřního prostoru, tak zde máte 5 úrovní napečení. Takže to je v podstatě největší rozdíl mezi klasickou pečicí troubou a kompaktní troubou. Uvnitř trouby naleznete příslušenství. Konkrétně zde naleznete plechy na parní vaření. Jedná se o neperforovaný plech. Dále naleznete perforovaný plech v menší velikosti a také ve větší velikosti. Dále zde naleznete klasický pečicí plech a v neposlední řadě také standardní rošt. Trouba je vybavena speciálním vnitřním samočištěním, který se nazývá EcoClean Direct. Jedná se o speciální vrstvu keramických mikročástic, která ta vrstva je uvnitř na bokách, na stropu i na zadní stěně a díky této speciální vrstvě se vám odbourávají nečistoty uvnitř trouby a trouba je stále čistá. Jediné co, tak ve spodní části je klasický smalt, který musíte ručně čistit, ale zbytek, což znamená stěny, horní stěna i zadní stěna, jsou stále čisté. Jelikož se jedná o kombinovanou parní troubu, tak tato trouba krom klasického pečení zvládá i parní vaření. A abyste si mohli spustit parní vaření, tak je nutné naplnit nádobu. Bosch má vymyšlené tak, že má zde speciální tlačítko, symbol, na který máčnete. Panel se vám lehce vysune dopředu, pohybem nahoru vlastně zvednete ten panel a zde se vám objeví nádoba na vodu. Tato nádoba je o objemu 1 litr, takže napustíte vodu, zasunete nazpátek a panel stáhnete dovnitř. A nyní už potom můžete pustit parní vaření. Tak a nyní si ukážeme ovládací panel. Jedná se o sérii Bosch 8, která se vyznačuje tímto displejem s tímto otočným prstencem. Z levé strany spustíte a ukáže se vám TFT dotykový displej spolu s bočními ovládacími prvky. V nabídce přes meníčko naleznete druhy ohřevu, Assist, což je podporované vaření, Pára, což je parní vaření a nějaké další funkce, jako je čištění a základní nastavení. Jak jsem říkal, tímto otočným voličem si vybíráte potom dále z nabídky. Představíme si detailněji druhy ohřevu. Konkrétně zde naleznete 16 druhů ohřevu, kde si potom vybíráte. Naleznete zde například klasický 4D horký vzduch, dále bych zmínil horní dolní ohřev, grill s cirkulací a dále například program na pizzu, na mírný ohřev, anebo také třeba udržování teploty. Když bychom si vybrali konkrétně program, tak třeba 4D horký vzduch, kde máte na výběr. Klasicky vybíráte si stupeň, tato trouba vám nabídne rozmezí 30 stupňů až po 240, 250 dle zase konkrétního programu. Dále si zde můžete přidat i páru, to znamená, že k pečení si budete takzvaně připařovat. Máte zde na výběr ze 3 stupňů a v pravé části si volíte i dobu pečení, nebo si můžete zvolit dokonce i konec pečení a můžete zapnout třeba i rychlo ohřev. V okamžiku, kdy si vyberete
danou teplotu a k tomu ty přídavné funkce, jako například přidání páry a tak dále, tak stačí už jenom zmáčknout tlačítko Start a trouba se zapne. V našem případě nemáme doplněnou nádržku, takže by se doplnila nádržka na vodu a trouba se potom sama spustí. Dále má trouba v nabídce, jak jsem zmiňoval, Assist neboli podporované vaření. Když si zvolíte, tak zde máte zase nabídku pokrmů od koláčů přes chléb, housky, drůbež. Když pojedeme dál, tak zase klasické maso, ryby, dezerty, zavařování, ohřívání, pečení, tady toho opravdu mnoho. Půjdeme konkrétněji, třeba do masa, tak si zvolíte. Vidíte, je zde i pěkná animace a volíte si dle typu masa. Takže zde máte na výběr například vepřové, hovězí, telecí, jehněčí, zvěřina a tak dále. Když si třeba pro ukázku zvolíme vepřové, zde máte na výběr krkovice, pečeně, svíčková, filet a tak dále. Nějaká masová roláda, dokonce i koleno. Pro naši ukázku si zvolíme třeba krkovice bez kosti. Tak a zde po vás trouba chce vědět, jakou hmotnost má daný pokrm neboli maso. Takže v našem případě krkovice můžete ubrat nebo přidat. Je zde hmotnost zhruba od nějakých 2,5 kg po řekněme 800 gramů. Zde si volíte konkrétní hmotnost a díky tomu, že si navolíte hmotnost, tak trouba za vás již dále vybere dobu pečení a program a vy se dále nemusíte o nic starat. Proto je to podporované vaření. Když se vrátíme zpět, ještě si ukážeme něco dalšího, tak například jdeme do koláčů. Zde zase naleznete spoustu typů, spoustu variant. Je zde koláč ve formě, koláč na plechu, drobné pečivo nebo cukrový. Zvolíme si třeba koláč na plechu, zvolit správně. Tak a zase vás to ptá, jaký je to typ toho koláče. Takže zde vidíte, že je nabídka na piškotovou roládu nebo například kynuté těsto, suché vrstvě nebo šťavnaté vrstvě, křehké těsto a tak dále. Takže si vyberete vám je nejvíc podobný ten pokrm. Zvolíme si například kynuté těsto, šťavnatá vrstva. Tak a zde už ta trouba rovnou za vás zvolí, že bude péct na 180 stupňů, zhruba 40 minut. Dokonce tady je i tlačítko třeba na typ, kde vám ta trouba píše, že máte ten pekáč nebo ten plech dát na úroveň výšky 1. Když bychom se vrátili ještě zpět, tak jako třeba poslední variantu si zvolíme chléb a housky, kde si vyberete, jestli chcete péct chléb nebo housky. V našem případě si zvolíme chléb, správně zmáčknout a zase zde máte spousta variant chlebů. Od nějakého základního pšeničného, přes celozrnný, bílý chléb ve formě na plechu, dokonce i čabáta. Je tady to opravdu mnoho. Takže my bychom si třeba zvolili bílý chléb ve formě pro představu a zde zase si zvolíte hmotnost. Je tady přednastavené kilo, takže záleží zase, jakou hmotnost chleba vy budete konkrétně mít a dle hmotnosti se zase upravuje doba pečení a trouba již za vás vybere už i konkrétní pečící program. V typu, když si zvolíte, tak je napsáno, že to máte dát do úrovně 1, což je vlastně jedině doporučená varianta toho pečení. Už volíte potom jenom tlačítko Start a dále se o nic jiného nestaráte. V hladní nabídce také naleznete čištění. Když si ho zvolíte, tak zde máte nabídku ze 3 variant. Je zde již zmiňovaný EcoClean, odvápnění a sušení. Když si vyberete EcoClean, tak je to program, který trvá hodinu, si ho zapnete a vlastně trouba se vám v uvozovkách sama vyčistí po dobu té 1 hodiny. Dále je zde odvápnění a sušení. Odvápnění je nutné provést po určitých cyklech parního vaření, trouba vás potom sama na to upozorní a vy jenom provedete daný proces, kde si zvolíte tento typ odvápnění, který trvá teda 1,5 hodiny. Důležité je použít správný odvápňovací prostředek v kombinaci s vodou, vše je to potom jednoduše popsané v návodu. A třetí věc je zde sušení. To se využívá po parním vaření, kdy vás zase sama trouba upozorní, že je potřeba spustit program sušení, anebo se ho můžete individuálně
sami spustit kdykoliv, kdy uznáte za vhodné. A jak jsem již zmiňoval, jedná se o kombinovanou parní troubu, takže krom klasických pečicích programů, trouba umí i vařit v páře. Máte zde samostatnou nabídku pro páru, tu když si zvolíte, tak zde máte na výběr z programů, jako je vaření v páře, ohřívání pokrmů, kynutí těsta a rozmrazování. Když si zvolíte vaření v páře, tak zde je nabídka od 100% páry po minimální, což je v našem případě nějaký 30 stupňů páry. Zde si volíte stupeň páry dle toho, co zrovna chcete konkrétně ohřívat nebo vařit. V okamžiku, kdy se rozhodnete pro vaření příloh, jako je například brambory, rýže, knedlíky, luštěniny a tak dále, tak volíte 100% páru. Zvolíte si příslušný plech na vaření, ať už je to buď perforovaný nebo neperforovaný, a vyberete si stupeň páry, zapnete, nastavíte si dobu trvání a dále se o nic nestaráte. Jako další zde naleznete ohřívání pokrmů, kde zase díky páře můžete perfektně ohřát pokrm. Výhoda oproti klasickému ohřívání v mikrovlnce je v tom, že když si ohříváte pokrm v páře, tak ten pokrm není vůbec oschlý, je rovnoměrně ohřátý a je to opravdu perfektní věc pro ohřívání jakéhokoliv pokrmu. Dále zde je nabídka pro kynutí těsta a rozmrazování. Pára dokáže perfektně podporovat kynutí těsta a zase i perfektně rovnoměrně rozmrazit zmražený pokrm. Takže tyto 4 varianty umožňuje kombinovaná parní trouba. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.